Strana 41, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. Co pak budeme počítat? Budeme počítat příklady, kde budeme zjišťovat, které číslo vydělím 6 a dostávám výsledek 8 a ještě zbytek 1. Tak na ty první příklady si vezmu tak číselnou osu. Tak co vím? Vím, že v takovýchhle příkladech dělení pomůže odzadu násobení. Takže odzadu vynásobím 8x6 a nesmím k tomu zapomenout přidat zbytek. Takže 8x6 1, 2 x 3 x 4 x, 5 x 6 x 7 x 8 x je 48. A plus 1 rovná se 49. Tak vy to dokážete vypočítat ještě lépe, protože násobilku 6 umíte. Takže jdeme na další příklad. 3 krát 6 plus 5, tak 3 krát 6 rovná se 18 plus 5 rovná se 23. Vygumujeme. A pustíme se do dalšího příkladu. 9x6 plus 2, 9x6 rovná se 54 plus 2 rovná se 56. Tak první tři příklady za pomocí tady číselné osy. No a ten zbytek si myslím, že už zvládneme bez toho. Tak. A odzadu jednou krát 6 plus 4, jednou krát 6 je 6 plus 4 rovná se 10. Tak, teď už si ani ten příklad psát nebudu. 2 krát 6 rovná se 12 plus 3, 15. 7 krát 6, 42 plus 5, 47. Tak, to byly ukázky, a teďka vy. Vynásobíme? Hm? Plus zbytek, které číslo, vydělím 6, dostávám výsledek 5 a zbytek 4, 34. Vynásobíme plus to a už čekám. Nespěchejte. Já už vím, že to víte, 25. No a to poslední rovná se 40. Tak, podíváme se pro jistotu na řešení. Máme to dobře, máme to dobře a máme to dobře, takže jsme to všechno dobře vypočítali. I vy jste vypočítali ty poslední tři příklady dobře, tak si myslím, že tomu rozumíte.